Takže dobrý den lidi, zdraví vás Blok 6 a je tady se mnou. A hrajeme na Gameboy serveru, to vám taky pošlu IPčko. No a hrajeme minihru Bed Wars, možná ji všichni znáte, což asi určitě. Já mám 8. Máme nějakou taktiku? Jo, sotva začneme. Máte nějakou taktiku? Ale, jo, železo. Teď si slyšel, jak to železo tady proti. Jo. Tak chci ještě jedno. Aspoň ještě jedno lepy, jo, dík. Stačí takhle zatím dvě na začátek. No a ještě pak natočíme lidi, když tak nějaký ještě jiný ukázky. Je to jako úplně jedno. Mimochodem tady to jako nebudeme natáčet celý, to je jenom ukázka. Pak někdy natočíme celý, to vám pak taky ukážu někdy. Tady je ukázka, jak to vypadá, kdybyste někdo chtěli, tak si zahledat. Ale oni už asi všichni se na Gameboy server chodí, takže asi to není tady co říkat. Není tady ty co říkat jako. Jak vypadá? Obyčejně, jako vždycky. Díky za ruky, no. Tak to bylo rychlý. Já mám zatím 3. No, já mám 4. Dejme aspoň jeden iron, já potřebuju na mě. Já taky si právě koupím meč, já mám totiž 3. Tak si musíš dát aspoň level 2. A teď si jo. Tak já si koupím s počkama 3 irony. Nějaký ten bronz na bloky, kde máme teďku. No, já ti tady dám bronz. Tak děkuji teda. 20 bronzů. Tak to budeme zjistit. Tak se podíváme, hele, už jsme asi na středě. Jo, už jsme na středě. Ale on tam jsou taky jako všichni. Nevím ještě. Diváci, pak ještě vám ukážeme jiný servery, to jsou jakoby ukázky ze serverů. No a ještě takový, a ne, jak bych to prostě řekl, ještě budeme natáčet takovou sérii ukázek ze serveru. Tady Zeppelin. Tady Zeppelin, že jo? Zeppelin. A to je Iron Iron. Jak typické. Jak typické, už mám 6. No tak prostě budeme natáčet ukázky z různých serverů. To je epic, to je teda epic. Tady Zeppelin, že jo, Zeppelin budeme natáčet ze serverů různých. Tady to už je moje druhý video, můj kanál vám dám do popisku. Jo, našel jsem betku, jestli si taky zastavím. Mám? Je to jedno. A to tady bojuju, jo? Jo. Tak. Vidíš to v chatu? Vidím. Betky ty chtějí. Marvelka. No, takže jestli to počítajeme. Jo, dobře, náš. Lidem nám rodilí, já si myslím, že. Jo, který mrtvičáka zničil postel, je červený, ne? Jo. Já jsem mu tady podporoval. Ne, on mi sebral ty irony. Tak se bálo snad asi 4 irony, on tam byl první. Já mám 4 zlata, ale... Takže teď už jenom my a žlutí. No co odpojil ze hry? Musíme to vyhrát za každou cenu, bože, celý život se odpojil ze hry. Teď jsem to říkal. Kde jsou ty tě žlutí? Ale já mám ironů. Vy jste žlutí, kámo, ještě ani nejsou na středě. Nejlepší pod na středě, to čistý. Já si vezmu luk a... Ty máš už... Ty už tam... Jo. Si děláš srandu, ne? Ne, nedělám. Koupím dorky,
každý z nás, kolikrát je? 3? Kámo, ještě jeden červený a bude to. Já jsem zabil jednoho. Bývá jeden červený někde. Kámo, proč to tady zazdil? Já? Ne, to ne. No jo, on je tam totiž nepřítel, červený. Teď to tam zase zazdil. Kámo, tady je nepřítel, rozbij to. Tady někdo tu. To mám rozbít u nás? Jo, dobrý. Vykylil jsem je. Červený už nejsou, jo? No, takže tady to bude nějak 10minutová ukázka. Mimochodem. Tak když tak natočíme, můžeme někdy animation. A radši 2 vrstvy. Pak budeme točit díl, protože tady to je teda ta ukázka. Happy, jsi na středě? Ne, já tady zabezpečuji odstýlku a... Mám jeden gold, ale je mi to k hob. Jsi takový prostý. No tak jsem to teda jak si inteligentně zastavil. Hej, máš lukačík? Mám. Tak mi dáš? OK. Já jdu do těch se včeli žlutý, víš? Oni tam také blbě jako stojí. Tak pojď zpátky na naše stanoviště. Já už tam piju nahoru. A já ti za to dám jeden gold. Ale děkuju. Ale kde seš? Ty vážně, jsem u naší boudy. Aha, já jsem v jiný boudě. Aha. Jasně. Wow, mám 10 ironů. Když se zničíme musím, tak máme hru vyhranou. To je celkem krátká hra, bych řekl pravdu. No, oni jsou tady... Jaký chestplate máš level? Level 1. Já ti dám 2. Okay. Já jsem si koupil 3 a já jsem měl 2. Tady nám to ti partnerky nesepali. Jo, hele, Happy, pojď teda. Ty máš gold? A ty mi dej ten... Jo, dík. Hele, jo, asi to nic. Hele, tady máš gold, dívej, tady máš gold. Jo. Já to zlata radši uklidím domů a jdu na žlutý. Mám další, hej, mám 2 zlata. To pojď dát. My tady do čistky. Já mám práci teďka. Já nemůžu do čestky, já jdu totiž na ty. Na ty bodce, víš. No tak to počkej, tak já jdu na ně s tebou, počkat na žlutý. Jam. Koupil jsem vám dotíky. Dobrý, hodí se. Jsi šťastný? Jasně. Jupi! Dotíková party. Jo, vyhráli jsme. Jo, prostě je zničená, jdem na ně. Kámo, tady jeden z našeho týmu si jaký... Jo, Happy, pozor! Už mi tady vlezl do toho, já jsem zde nechtěl zabíjet. Tady sorknu, bro. Zabili ho. Jo, zabil jsem ho. Další. Pozor, jde na nás. Kámo, ať nás klidně zničí, jsme na ní 2, takže v pohodě. Letím na toho žlutý. Takže já si myslím, že to máme Happy vyhraný. Počkej, letím na toho žlutýho. Hej, ať ti to klidně zničí, protože my jsme 2 a on je 1. Ne. Jo, vyhráli jsme. No, tak tady to byla ukázka. Asi to Happy ukončíme. Okay. Pojď uděláme selfie. No, tak. Pojď uděláme na spavnu selfie. Na jakým jsi? Jsem na jedničce. Aha. Tak pojď vedle mě. Takže my vám děkujeme za zhlédnutí. Může být klidně nějaký like, koment, všechno možný. No a budeme si těšit dalšího videa. Tak čau.